Čau, mám tady herní kolekci od polských Backyard Cartel, což je, znamená to, jestli to vyjábí na našem polském nebo evropském dvorku, v podstatě za rohem. Polsko je textilní velmoc bývala, dokud do války nezabili úplně. A mám tady úplně skvělý oblečení, v podstatě takových raz, dva, tři, čtyři, pět jarních bund a lepší jsem neviděl v podstatě. Žádných kolekcí značek, co prodáváme. Je to skvělé vymyšlení, skvělý materiál. Tady je, ukážu v rychlosti nějaký doplňky, je tady denimový klobouček, za chvilku pochopíte, proč denim. A dvě ponožky, dvoje, bavlna, elastan, polyester, takový decentní. Jo a tohle ten dead cap, tady s tím trippy nápisem. No a teď vám ukážu oblečení. Jsou tady tepláky, vlastně z French 4 materiálu. Já jsem si všiml, teďka jsem tady měl týpka z Backyard Cartelu se vzorkama na ten podzim a tam v podstatě všechno, co jsou mikiny, tepláky, tak už je dělaný jenom z French 4, v podstatě skoro i trika, takže to je to nejkvalitnější, co může být. Tady je French 4 vevnitř samozřejmě, ale i v pase a tady postehna i venku. V pase je stažený na gumičku a tkaničku, dolů se trošku zužujou. Na boku je potisk, vlastně kartel a vzadu je taková tajná kapsička, tajná, nenápadná. A samozřejmě jsou kapsy i tady z boku. Taková příjemná gramáž, není to nic heavy. Myslím, že se ještě nějaký měsíc budu dát nosit. No a to je jediný spodek a pak tady mám vršky. Je tady denimová košile, taková trošku sepraná. Proto jsem říkal, že je denimový klobouček, dvě kapsy, knoflíky krásný, dlouhý rukávy, jenom tady branding lehký, je příjemně lehká, je to vlastně nějaký chambray materiál a odlehčená žínovina. Když jsem u žínoviny, tak je tady i takováhle mikinobunda s kapucí. Vidím, kam ten zip vede. Zip vede až dolů, takže je to celý rozepinatelný, jak na zip, tak na ty patenty. Kapuce je stažitelná na šňůrku. To je silnější samozřejmě denim než u té košela. Jsou tady nastavitelný obvod rukávů. Pasy se takhle jakoby stáhnou, protože je to dlouhý jako parka. A parce taky odpovídá tady ten fishtail, který jde vzadu buď vypnout nebo zapnout, aby vám visel. Kdybych si ji dal, tak tohle je ta výška, takže ji mám do půlky stehen přes zadek. Ideál. Pak je tady vlastně, dá se říct, stejný střih, bych to tak viděl. Taková nepromukavá bunda, parka. Tady ten fishtail prostě je, tam odepnout nejde. Jsou tady takové rozparky. Pokud ten pustí jako já, v parkách vám jde chodit, takže to se docela hodí. Vlastně tady kapuce, nějaký kapsy. Super. To samý v zelené barvě. Tady je kapsa, tady jsou dvě kapsy. A co mě hodně baví, jsou tyhle ty bombry, které jsou z voskovaného kanvasu, takže by měly vydržet nějakou menší přeháňku. Vevnitř jsou počítí takhle oranžové, což k bombrům tak nějak už patří tradičně. Z toho letectví. Tady je vymyšlený zajímavý strep. Tím, že to je povoskovaný, jak se to tak snadno úplně nehejbe, trošku se tam materiál láme a brzdí vás to v pohybu, ale je to furt jako dost lehký materiál, takže hejbat se v něm dá. Tady je i náprsní kapsa, což je podle mě základ v bundě. No a pak je tady i zelená varianta. Samozřejmě nechybí kapsička na rukávu a tady ta visačka.
Napište mi, co na to říkáte, podle mě jako skvělá možnost jarních bund. Od krátkých do pasu, po dlouhý. Zajímavý střihy. A navíc od Vegardu přijde ještě druhý drop. Jiný nejspíš vyjdou nějaký mikiny. A tak no, to je vše.